Ahoj, já jsem Steak. Ahoj, já jsem Marťa. Wow. Ty fakt, drsná holka, proto jsem si ji vybral. Jo, jasně. Vikinga, vidíte ty ramena? To je chovná klisna. To jsem zdědila. V pár týdenních vlozích jsem vám ukazoval, že jsem... To nám točí ještě dlouho dneska. V pár týdenních vlozích jsem vám ukazoval, že jsem dostal tuhle knížku pro zamilovaný, tak jsem řekl, já to asi rovnou využiju, když se blíží ten Valentín a zkusíme si něco vyplnit. Jsou tam i úkoly pro zamilovaný, takže když se poštěstí, bude něco, co jsem ještě neměl s Martinem, že? Třeba malování. Nebo že mě uvaří. Dneska jsem ti vařila. Já vím, to je sandu, že? Ty vole, díky! Top. Mám tady i druhou akční kameru, kdybych třeba chtěl zabrat Martiny obličej zblízka. Oh damn. Jsme spolu od... No, hele, to mě zajímá. Ty jo, jak chtěla říct špatný datum. Jak jsi chtěla říct? 18. listopadu. A rok je průšvih, to nedám. Jak, kolik let jsme spolu? 2014. Já to nechci zkazit. Jako, takhle, já jsem si myslel, že jako datum, kdy jsme spolu, bude ten nejmenší challenge, to nejmenší, co budeme spolu řešit, ale jako evidentně, už tady je kámen úrazu. To tam nedávej s tím datumem. To bude právě největší sranda. Ne, to bude zakrete. Pamatujete si, jak jste stavili pevnosti z polštářů a dek, když jste byli malí? Ty časy jsou zpět. Postavte vybakaný úkryt, připravte jídlo, pití, zábavu a poté v bunkru i přenocujte. Jdeme na to! Dámy a páni, jak jsem slíbil v týdenním vlogu, jdeme se na tuto pevnost podívat trošku blíž. Marťa je vevnitř dole s kamerou, čau. Každopádně zvenčí, abych to vzal jako rychle. Tak tady to takhle držejí moje dva mystery boxy a knížka s těma challengema. Tady jsou dvě deky a tady jsou další dvě deky plus je tady. A já vám to ukážu, zbytek vám ukážu zevnitř. Tady máme vchod, ježiš je fakt jako docela nízký. Já se musím plazit. Tady máme pěknou podlahu. Macinka, jeden sloup. Tady je druhý sloup. Použili jsme na to stojany ze světel. A tamhle jsou dva moje oblíbené polštářky. Tady máme terasu posezení pro přátele. A tady máme stěnu z polštářů. Ježíš, já se musím dostat sem. Ahoj. Je to cool jak svině tady. Já tam zkusím vlíst tamhle. Počkej, já jsem tady. Jo, tak tady to máme na spaní. Pozor. To je dvoupatrovka. A jo, ty jo, ale úplně v pohodě, víš co? Úplně v pohodě si sem lehne. Tak to je cool. A ještě tam máš místo nad sebou. Jo. A já se tady ale můžu takhle pořádně rozvalit. Ježíš, to je paráda. Furt tady je spoustu místa. Že jo, jako svině. To se nám povedlo, Maci, to se nám povedlo. Tak a teď si tady dáchneme na chvilku a jdeme na další challenge. Popište svého partnera, partnerku pouze pomocí slov začínajících na jedno písmeno vaší volby. Ne, dej mi nějaký normálně, co to z toho dá. Jak víš, co ti chtěla za písmeno? Protože úplně jsem viděla ten tvůj výraz a jenom určitě X dám jí X. Ne. Jo! To je nějak. Ty znáš nějaký krásný, milý, nádherný, přídavný jméno na to? Tvrdohlavá, tulivá. Týnka. To už dávno ne. 23. To je angličtina. No, to teda. Třesku říkající. Jo. To se
kraje. Tetřevová. Jakože jsi barevná. Tetřevově se třpitící. Hezký, hodný, horlivý, hubatý. Hubený. Už dávno ne. Holohlavý. Holohlavý, jo. Hrbatý. Já nemám hrb. Čas jo, když sedíš u počítače. Počkej, já nejsem holohlavý, já jsem hřivnatej. Já mám velkou hřívu. To tam nenapíšu. Ale tam můžeš hrát trošku. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sakra, máš 8. Vyhrála jsem. Co jsi vyhrála? To se dozvíme jí za okamžik. Já jsem si přes chvilku strašně, ale hrozně ukopnul. Vypěstujte si vlastní mátu, bazalku, petržel a řeřichu. I přes zlomeninu pokračujeme dál. Co tady máme, Maci? Máme tady řeřich. Pak tady máme dývate a ještě tady to budeme dát teda sem, protože budeme dělat hodně řeřich. Zjistili jsme, že máme úplně totální instagramistickou konev. Z Instagramu, kdo byste chtěl konev, dražím za hrníček Instagram, plechovej, vyměním. Budou mít hodně vláhy kytičky naše. Maci, no teda, ty se s tím nesereš. Počkej, pořádně zaplácej. Jak se jí to líbí? Jaký máš matroš, Maci? Jaký máš matroš? Máš řeřichu? To je pak bobky. A to teda za chvilku vyklíčí, jo? Co jsem jí naposled sázela, tak myslím, že tak kolem 3 dnů. Jo, ježiš. Je náročná rostlinka. Takže takhle můžete pěstovat. Můžete udělat radost mamce. Přesně tak. Vypěstujte jí řeřichu. Vypěstujte jí řeřichu a my se jdeme podívat, jak nám za těch pár dní vyrostla. Jak vidno, řeřicha už nám krásně vyrostla. Nakreslete, co uděláte, když vyhrajete miliardu korun. To neseš fixe? Jo, super, díky moc. Já bych si koupila ostrov. Já myslím, že jsi ostrov, ne prso. No, vyhrajeme miliardu korun, tak tě přifouknu. Cože? No, že ti udělám silikony. 6 prsou, tak budeš mít. Takže za miliardu korun. Teď něco nakreslím já, co bychom si koupili. Jo. Já bych chtěl hrát, tady by byla věž. Já vím, co bych ještě chtěl, já bych se chtěl podívat na lokace, kde se natáčelo Game of Thrones, ale to klidně i za míň jak miliardu. Ten je, viď? Parádní obrázky. Jak mě řek, až to nakreslím prostě úplně stroze. A ty tam nakresli detaily, ne? Výřivku, která by byla skovaná v jeskyni. A tak by přes ní vodopád, ale to nevím, jak nakreslíš. Já bych si koupil Slovensko za miliardu korun. Takže tam nakreslíme Slovensko. Ne, nevím, nakreslit Slovensko. A já si chci koupit Slovensko za miliardu. Milion. Koníka. Cože chceš? Koníka. No hele, to je Slovensko. Ne, to je kůň. A to stačí, jenom chceme koňskou hlavu. Dobře. Ne. Jo, koňská hlava, dobrý, jdem dál. Tak, kuň. Martin, to se tam moc povedlo, ten koníček. Vystřihněte písmena z novin a utvořte z nich zde svá jména. Tady v tom máme trošku menší zádrhel, protože my doma noviny nemáme, ale máme doma dva starý časáky, takže se pokusíme tam najít nějaký naše písmenka, protože předpokládám, že steak a Marťa zas tak složitý nebudou. Tak nějaký písmenka mám. Tohle se srdíčko budu chtít dát místo tečky. To by už se taky rýsuje, ty už to máš hotový. Já to mám hotový, jenom já měla teda zas nápad srdíčko místo háčku na to. Tak Arťa už jde lepit. Mně se hrozně líbí, jak se brá ty písmenka. Já to úplně takový divný. Mně se líbí to, jak je tam to R bílý v tom černém. Věřím, že do konce našeho vztahu za 70 nebo 90 let, tak to možná doplníme všechno. Je toho tam fakt hodně, fakt je toho tam. Kolik je tam stran? 200, viď? Spousta. Ty jo, to už je hodně dlouho, co jsem naposled pracoval s lepidlem, naposled na základ. Pracoval s lepidlem. Hele, u mě už se to dá říkat práce. Jedem na téčko, nakonec jsem ho teda... Ztratil. Ztratil? Vyměnil za to dírový. Když si to tak uvědomuju, tak v různých jako amerických filmech tam je vidět, že jim nějaký zlí lidi posílají vždycky ten dopis a mají tam vystříhaný ty písmenka. Nad tím jsem taky přemýšlela. Za prvý to musí být hrozný práce a za druhý tam musí všude být otisky prstů. Jako přibitý. No, doslova. Vidíte, jak Kuba pracuje s lepidlem? To je úplně orgazmická práce. Paráda. No je to. To je nádhera. Ale počkej, to je fakt dobrý. Můžeš to otočit? To zase mi fakt jako líbí, to je super. Martě to má takový typický, jak mají ty instagramerky úplně. Co oni vždycky dávají? Třeba šálek čaje jo, a všude dávají levanduly, ty vole. Všude je levandule. Jo. Tak to by bylo ohledně těch úkolů všechno. My doufáme, že se vám tohleto videjko líbilo. Pokud tě budeme moc rádi, když hodíte like, aby jsme třeba natočili další díly, protože tady v téhle knížce fakt strašně moc těch úkolů, což je naprosto super. Fakt jsou takový párový. Můžeme si doporučit, pokud je nějaký
pár a přemýšlí, jak si třeba udělat hezkýho Valentína nebo něco, mrkněte do popisku, je tam odkaz na tuhle tu knížku. A zároveň je v popisku ještě odkaz na moji Instagramovou fotku, kde o tyhle ty knížky soutěž. Macinko, jak se ti to líbilo? Mně se to moc líbilo. Velmi to stmelilo náš vztah. No mně se asi nejvíc líbilo to bunkrování. Jo, to bylo pecka, úplně jsem si vzpomněl na dětský léta, to bylo šílený, to bylo super. Jo. Tak jo, mějte se krásně, jak jsem říkal, mrkněte se na odkazy, udělejte svým partnerovi třeba i tímhle tím dárkem hezký Valentín a mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.